13. května proběhl již 13. krajský den včely a mladých včelařů v Lidových sadech v Liberci. Akce je připravena nejen pro včelaře, ale i pro rodiny s dětmi, které stráví příjemný den a poznají mnoho zajímavého ze života včel. Tady najdete prakticky všechno nebo všechno většinu věcí, které se týkají včelařství. Jo, to znamená, je tady ukázka medů různých, ukázka pomůcek potřebných, je tady konzultace pro včelaře i pro nevčelaře. Včelařství je významné odvětví, které bezprostředně ovlivňuje zemědělskou produkci. Bez opylování by planě rostoucí i kulturní rostliny z výrazné části vymizely. Chov včel je nenahraditelný i z hlediska zdravé výživy.